Tak nazdar, zdravím všechny. Zdravím dneska u takového pohodového chillovacího streamu, kde se budeme bavit o těchto skvělých knížkách, co vidíte všude za mnou a ještě možná o trošičku víc. Doufám, že se máte dobře, doufám, že si užíváte krásného úterního večera. A... Dobrá, já jsem teď zaskočil trošičku na sám sebe, protože už nevím, co tady říkat na těch začátcích, tak rovnou řeknu nazdar, Mati. Ahoj, já jsem byl zase pozván. Jo, to já jsem rád, že jsi šel se mnou do tohoto tématu. Jeden z těch mála odvážlivců. A zdravím Irvinče, nazdar. A dneska se budeme bavit o fenoménu, já řeknu 90. let, ale protože to vnímám ze svého a takového východního pohledu, takže dneska se budeme bavit o fenoménu 90. let a to jsou hrací knížky, gamebooky, RPGčka, který jste mohli hrát, i když jste neměli žádné kamarády. Prostě pro nás 90-kový geeky a nerdy to úplně libovka. Skvělá věc. Já sám jsem nahrál na gamebookích strašně moc hodin. Strašně mě to bavilo a vlastně mě to dovedlo až do té fáze, kde jsem dneska. Já nevím, jestli něco na začátek chceš říct, Matěj, něco o gamebookích nebo něco o takovém nějakém, něco obecného. Nějaký obecný úvod. No. Bavili jsme se kdysi na téma gamebooky s kamarádama, jako proč to mělo takový úspěch a proč vlastně v poslední době upadají. Teorií je na to téma několik. Jedna z nich je, že vlastně gamebook byl taková počítačová hra pro chudáky, co neměli peníze, proto jsem jich měl doma tolik. Další teorie pak právě byly, že to je pro geeky, kteří si nedokázali, kteří jsou na tom tak zle, že se ani nedokázali sehnat kamaráda na tu hru. Já sám za sebe si nedovolím říct vůbec nic na tohle téma, protože kdyby cokoliv z toho byla pravda, tak by gamebooky už museli vymizet úplně. S ohledem na to, jak se z RPGček stává fenomén, jak se ta věc pomalu dostává do mainstreamu, to, že počítač už taky nemá prostě jeden kamarád z pěti a všichni ostatní hrajou u něj doma. No, to je pravda. Přesně všechno ty záležitosti těch 90. Tak i z tohohle toho pohledu, nebo takhle, a protože ty gamebooky doteď fungujou, doteď se držejí, doteď se objevujou, tak si myslím, že to jako je to prostě jenom další forma zábavy a nějakého úniku. Pravděpodobně proto, a teď se omlouvám za svou francouzštinu, že je nejsnažší, nebo že je nejjednodušší kromě telefonu si takový gamebook vzít na záchod. To je pravda. Dnešní doba má tu výhodu, že si tam můžeš vzít zároveň i telefon, na kterým ty gamebooky máš. Ale o tom se pobavíme asi i později. Já bych začal jenom takovým začátkem, protože pro mě gamebooky byly opravdu takovou bránou do světa RPG. Já si pamatuju, jak jsem byl malý Aisu, asi tak 6. třída. A měl jsem kamaráda v Mostě, nevídaně. A on přinesl takovou zvláštní knížečku. Byla to knížečka zvláštní tím, že si tam člověk mohl rozhodovat, co bude dělat. A jako já jsem na to koukal úplně jako wow, to je hustý, to je jako ty hry, o kterých jsem slýchával, že existujou. A ta knížečka se jmenovala Phantom ulice. A byl to jeden z prvních gamebooků, který jsem hrál. Ano, já vím. Do dnešních dob jako absolutně nevím, o čem to bylo.
Nebo jako, co se tam dělo. Jenom vím, že to bylo Mad Maxovský dobrodružství. A nejen, že jsi tam měl staty vlastní, ale měl jsi tam ty, i ty staty out a mohl jsi tam mít i prostě ty car wars, ty boje s autama. A já následně na to jsem získal šek od mé školy základní, poněvadž v ten rok, a to byl jediný rok v mém životě, jsem měl úplně skvělý vysvědčení s vyznamenáním a dostal jsem 100 korun českých. Takže, jako co jiného jsem mohl dělat? Nastoupil jsem do knihkupectví takového malého, zapadlého, co tenkrát ještě frčelo žádný řetězce nic. A přišel jsem tam a já chci jednu z těch knížek. A vybral jsem si Labyrint smrti. A ten považuji jako dodnes za jeden z těch nejlepších gamebooků, co jsem hrál. Protože to byl rozhodně výborný výběr za sebe, tenkrát. Jo no, já myslím, že možná jako existují objektivně lepší gamebooky. No. Ale je to tak na štíru. Vím, že tady ten labyrint nebo nějaká ta jeho mutace se pravidelně objevují na prvních stupínkách. A to je právě ono, on se pořád objevuje. Dokonce třeba na Steamu se teď objevila vlastně jeho jakoby počítačová verze. No, koukáš na to, jak na hrací desku a máš to na obrazovce. A jsou tam všechny tři díly Zápasu mistrů. Mimochodem vůbec jsem nevěděl, že existuje třetí díl, ale ten u nás v Čechách nikdy nevyšel. Tak právě první je ten Labyrint smrti, druhý Zápas mistrů a třetí to jméno jsem si nezapamatoval. Takže se omlouvám. To ani netuším. Čarodě z ohňový hory je taková klasika, který tady já považuji za naprosto katastrofický, ale byl to ten první. Jo, počkej, takže počkej. Koukal jsem na tvůj Twitch, nebo? Ano, měl jsem unboxing, poněvadž Čarodě z ohňové hory tady v Čechách vyšel. To je to krásné. Hard. Desky, prostě tvrdý, jak se tomu říká, hardcore. Hardback. Hardback, jo, takhle, tady ten hard. Takže hardback, krásnej, s mapičkou na konci. Tady máte mapičku celý od toho dungeonu. Jo. Nevejdu se do... Prostě to mě právě přimělo, aby jsem tady tu epizodu, nebo tady ten stream tomuhle věnoval. Ale... abych tak vysvětlil, proč tady jsem i s Matějem. Poněvadž, když se začnete zajímat o gamebooky, tak zjistíte, že tam jsou dva takové hlavní proudy. Nebo dva, já nevím, jestli to nazvat dva směry, ale asi jo, když to... Pro zjednodušení to nazvu, jsou takové dva směry. Máte tady lidi, kteří k tomu přišli a zjistili tenkrát v těch 90. letech, pro nás tady v České republice, že existuje něco jako Lone Wolf. Epická fantasy saga, kde hrajete za hlavního hrdinu a má to strašně moc dílů. Od toho je tady Matěj, ten nám to nějak představí, řekne, o čem to bylo a řekne i své vlastní zkušenosti, poněvadž Matěj organizoval i několik LARPů na toto téma. To už je leta. A ano. Hodně mi pomáhal Martin Peš. Ano. Protože bez něj bych to nedělal. Jo. A zdravím, drštičko. Grandmaster Kai, no. O tom potom určitě se Matěj rozhovoří. A druhý takový ten směr, ke kterému jsem se dostal právě já a zůstal jsem u toho, bylo to Fighting Fantasy. To, kde byl Labyrint smrti, tetralogie, magie, pekelný dům, armáda smrti, prostě ten brak, ten krásný brak, co jste mohli odehrávat a trávit na tom spoustu hodin. A jelikož je Matěj host, tak jako první se koukneme na toho Lone Wolfa, protože to je jedna z věcí, o které já osobně nic moc nevím. Tak tady budu s váma tak zaujatě poslouchat a budu přikivovat a říkat mhm.
Dobře. Tak já nevím, možná nejdřív řekni, jak ses k tomu dostal, nebo byl Lone Wolf opravdu tvůj první gamebook? Dostal ses tady k těm gamebookům, tady k těm věcem přes toho Lone Wolfa, nebo jsi začal taky tím Fighting Fantasy? Tak já se k tomu opravdu dostal přes toho Lone Wolfa. A ještě k tomu to byl díl 11. Zajatci času. Což se ke mně dostalo úplnou náhodou právě od kamaráda, se který jsme hráli Dračí doupě. To já jsem vůbec naopak nevěděl, že existují nějaký gamebooky. Já jsem hrál už dávno, už asi 2 nebo 3 roky jsme hráli veselé Dračí doupě. A on mě jednou přitáhl a říkal, hele, mám tady takovou věc, by tě to mohlo bavit. Zkoušel, zhodnotil, že ta hra je nevyhratelná a začal jsem švidlovat. A dohrál. Příběhově to byla paráda, ale strašně mě mrzelo, že vlastně začínám někde uprostřed, nic nevím, nic netuším, ale začal jsem se díky tomu o to trochu zajímat a dostal jsem se tenkrát právě k sérii Magie, ale tam jsem měl štěstí, tam jsem objevil knížka Magie, Šamutanská pahorkatina, prostě první díl. A tehdy jsem hodnotil Šamutanskou pahorkatinu jako lepší než toho Lone Wolfa. Mm-hmm. Proč? Neřeknu ti, já osobně zastávám názor, že to bylo hlavně z toho, že tom Lone Wolfovi byla tenkrát po 11. poměrně rovná trasa, ze který se pouze lehce uhybalo. Zatímco v Šamutanské pahorkatině opravdu každý den tam byly dvě cesty, prostě šel si jednou, tak si všechno to na tý druhý vynechal. Tam z pohledu malého kluka to tenkrát jako byla větší volba. A za druhé, to bylo důležitější, byla ta větší řežba. Ten Lone Wolf byl až jako takovej moc důstojný. Pro prostě 12-letýho, 13-letýho kluka, který ty hry hrál proto, aby se buchal, tak nějaký velký složitý příběh. A poměrně jako i složitý svět, protože zrovna ty zajatci času navíc ani nejsou v tom Lone Wolfovi, ale jsou hozený úplně stranou. No. Takže je to ještě celý takový napůl nový, hodně ulítlý. Byl to rozhodně zajímavý zážitek tenkrát pro mě. Tak tohle byla ty typický fantasy. Jseš prostě fighter nebo můžeš být kouzelník teda v té magii, to je taková výhoda, ale já to hrál samozřejmě poprvé za válečníka. Co bych se padl s nějakou magií. Jako kdo z nás poprvé nějaké takové věci nikdy nehrál jako za válečníka? To je většinou i moje první volba. Tak nějak. A já nemám magii rád, že dneška vždycky říkám, že magie je nefér. Pokud jsem vypravěč, tak si to u mě vždycky trošku vyžírat. Tak. Teda nevím, jestli se toho chceš zhostit ty, nebo jak moc znáš třeba historii toho spisovatele. A já teď nevím. No. Joe Dever. Ve skutečnosti zas tak moc ne. To nebudu lhát. Začínal v podstatě, co jsem tak jenom četl, takový tu záložku v té knížce, tak začínal jako klasický hráč. Dostal se k tomu někde na začátku těch 80. Seznámil se právě tehdy s Dungeons and Dragons. Ještě s první edicí, nebo možná Advanced Dungeons and Dragons, ale taky první edicí. Lone Wolf byla snad dokonce jeho prvotina tohoto typu, jako ta herní knížka, ale jsem si dost jistý, že Lone Wolf není první gamebook, který jako kdy vznikl. Předtím byly nějaký minimálně takový ty RPGčka pro jednoho hráče právě už od videa od TSRK tehdy ještě. A jestli přímo existovaly takové knihy, myslím si taky. Myslím si, že Lone Wolf opravdu nebyla úplně první kniha tohoto typu. Se schválně podívat. Já se přiznám, že tady na to jsem trošičku zapomněl, úplně na tu historii, ale Lone Wolf i Fighting Fantasy mají docela shodné to datum vydání, ale myslím, že Fighting Fantasy mají trošičku dřívější. Ano. Flight from Dark je 84 a Charities of New Vigor je 82. Ano. A tady to právě dneska, když jsem nad tím tak přemýšlel mezi prací a jídlem a tak tady tím
co se dneska bavíme, tak vlastně uzavíráme, nebo ano, jako když to řeknu, tak vlastně uzavíráme takový kruh o všem, co tady je ten kanál, o všem, co jsme se bavili, tak to je takové to, takový vlastně jakoby chybějící článek, poněvadž všechny tady ty gamebooky vznikly kvůli tomu, že jeden chytrý člověk, já teď si nepamatuju jeho jméno a strašně se za to stydím, mi vypadlo z hlavy, tak na konci 70. let přišel s hrou Dungeons Dragons. To byl Greg Odgo, to je určitě. Ale tak nevím, no. Tak, když tak mě někdo opravte, já si fakt teď nespomenu to jméno. A oba dva, teda všichni ty, co s tím začali, jak Joe Dever. Tak i potom Ian Livingstone a Steve Jackson, tak se k tady těm nápadům dostali právě díky tomu, že tenkrát v USA bylo Dungeons Dragons na vzestupu. Dostali se k tomu, zjistili, jak je to skvělý. A nejen, že byli jakoby i Dungeons Dragons na vzestupu, byli i Wargames a všichni tady v tomhle tom okruhu se pohybovali a všichni dostali tady ten nápad. Prostě já to jeho jméno neřeknu, já se omlouvám. Joe, budeme mu říkat Joe. Joe to měl takový, že se setkal s tím Dungeons Dragons a měl nápad na vlastní svět. Začal ho tvořit, začal ho jakoby dávat dohromady a tak a potom se vrátil do Anglie a zjistil, že v té době tam ještě Dungeons Dragons v podstatě nebyly. Byla to záležitost Spojených států. Sice tady Evropani o tom věděli, protože měli časopisy nějaký, ale nebyla tak rychlá komunikace jako dnes a než se to k nám dostalo tady do Evropy, do západní Evropy, tak to chviličku trvalo. A on potom, jakoby, když už se to do té Evropy dostalo, tak on si říkal, jako, že by chtěl vytvořit, že má ten svět, ale že by to chtěl udělat nějak special, poněvadž kdyby to udělal jenom jakoby další pravidla Dungeons and Dragons, tak by to zapadlo a tak, a tudíž to napsal jako gamebook. A nejspíše asi i viděl už i úspěch Jana Livingstona a Steva Jacksona. To bohužel teď nevím. Ale promiň Matěj, já tady tak jako jsem se rozpovídal. Pohodě, neměl jsem důvod tě přerušovat. Ano, takže to bylo takhle a začal právě psát a první výtisky on získal jakoby na smlouvu s vydavatelstvím na 4 knihy. Ale už první knihy se prodalo strašné množství kusů, myslím, že 100 000 výtisků. A jelikož to mělo takový úspěch, tak mu to potom tu smlouvu prodloužili a vzniklo z toho, co z toho vzniklo. A Matěj, teď ti předávám slovo, můžeš povídat dál, pardon. Když už teda navážu přímo na tohleto, tak Dever ve skutečnosti psal opravdu do poslední chvíle a Lone Wolfa teda nikdy nedopsal. Sám takhle, samotnýho Lone Wolfa, ano, Lone Wolf má 20 dílů. 5 dílů, Kai 7 dílů, Magna Kai 8 dílů, Grandmaster Kai, ale pak je ještě 10 dílů dalších, který se nazývá New Order. To už se nehraje za Lone Wolfa, to už se hraje za jednoho prostě z nových Grandmasterů. A já je nečet, přiznávám se, protože se mi do nich vůbec nechce. A těch dílů mělo být celkem 12. A vím, že teď před nedávnem vyšel 11., kdy to už snad dopisuje jeho syn. Protože jako... No, dopadlo to prostě jak Frank Herbert s Dunou. Ano. Ten Joe Dever, ten zemřel 2016 nebo 2016 nebo 2017. Já se nejsem úplně jistý, ale takhle nějak. Každopádně Dever stihl udělat dvě věci ještě před tvojí smrtí se starou. Se starou jakoby sérií. Z nichž za jednu
mu neděkuju a za druhou naopak velmi. Respektive tři věci. Ta první byla, že internetovou formu těchto gamebooků oficiálně uvolnil. Jsou zdarma, dají se najít kdekoliv. A i když byly obavy, jestli po jeho smrti jako ta licence zůstane volná, tak zůstala, nikdo to jako nezastavil, nikdo to nezrušil. Myslím si, že to nebylo špatné rozhodnutí, protože víc lidí se o tom dozvídá, teď vznikají RPGčka podle toho světa, vznikají deskovky podle toho světa. Vznikly tři pokusy o počítačovou hru, z nichž jeden byl dotažen. Ale právě to je ta druhá věc. Když nasadím teda druhá věc, bylo, že přepsal první knihu Útok ze tmy, Flight from Dark. A to byla kniha, kterou já jsem miloval. Když jsem začal potom, o mnoho let později jsem se konečně dostal k dalším dílům Levelpa, díky bohu to bylo těch prvních, ale tenkrát první čtyři, ten pátý už teda kamarád neměl, pak zjistil, že ho měl, že ho měl někde úplně zastrašený, zašantročený, tak mi ho nemohl půjčit. Já jsem ho měl, nebo měl jsem ty díly půjčený asi dva roky, tak jsem z nich byl nadšený. No. A ten první díl byl pro mě absolutně fascinující, protože byl krátkej, ne na počet odkazů. Všechny Lone Wolfové mají 350 odkazů. Všechny? 1 až 20, všechny. Prostě nališi, kromě jednoho. Kromě pětky, který má 200 a 200. Ta je rozdělená jakoby na dvě knížky. Ale všechny ostatní díly od jedničky do 20 bez té pětky mají 350 odkazů. A ten první díl je nejuhubenější, protože odkazy jsou krátký, úderný, moc se tam neříká, jen se tam vždycky popíše situace, rozhodnutí rychlý. A ty knize se nějakým způsobem povedlo vyvolat dojem, já si to pamatuju, když jsem to tenkrát hrál, že mi někdo stojí za zády a celou dobu na mě kouká. A na ta první kniha je o tom, že zničí ten klášter Kai, Lone Wolfa, nebo tehdy ještě Silent Wolfa se stává Lone Wolf, je to prostě poslední z těch rytířů Kai a utíká přes vlastně válkou rozbitou zemi do toho královského města, aby varoval, že teda rytíři Kai nepřijdou a nepomůžou ve válce, protože už jako nejsou. A že je potřeba vymyslet alternativní plán. No. Ten první díl byl tak skvěle napsaný, že tam ten pocit toho ohrožení a strachu z toho, že z kterýhokoliv křoví může vyletět kdykoliv nepřítel, opravdu se mu povedlo nějakým způsobem chytit. Další krásná věc. Pamatuju si, přestože mi bylo jasné, že ta postava je mladá a později se to i potvrdilo, on Wolfovi je v téhle době 16, 17 maximálně, spíš 16 let, tak se k němu chovají všichni jako k dospělýmu. Je to Kylo. To je taky strašně důležitá věc. V angličtině tam ani jednou není řečeno rytíř Kai, Kai Knight, nebo něco podobného, nebo Knight of the Kai Order. Oni Aha. jsou Kylordi, nebo Monkové, mniši. Jo. Kai Monk nebo Kylord, to se tam ozve několikrát, ale nikdy ne Kai Knight. Takže... A to se mi líbilo. Takže ten překlad takhle, ono to bylo samozřejmě jednodušší pro pochopení u nás, ale vždycky jsem si, a tenkrát odvlášť jako mladý kluk, 12 letý, tak jsem si říkal, rytíř Kai, tak to bylo prostě v nějakým těžkým brnění a podobně, a on je to taková kombinace mezi hraničářem, a jako tak trochu zlodějem a podobně. A co je na těch gamebookcích taky pěkný? Já jenom bych tady chtěl říct, že v době, kdy Joe Dever to vymýšlel, tak jedno z těch děl, který vidíš a možná tě okamžitě napadne, teda já když slyším o těch jakoby Kylordech, co dokážou, tak mě to napadne, tak tenkrát strašně letěly Star Warsy. Takže možná jakoby si z toho vzal něco. Prostě je to bojovník nějakého řádu, který má nadpřirozené schopnosti a je poslední svého druhu. Jo,
a je to tam docela dost cítit. Ale v podstatě je to poznat i v tom chování těch lidí vůči tobě. Tam mi přijde starý seržant, veterán, očividně, prostě z dojmu nějaký 40, ošlehanej, osekanej, zizvenej. A chová se k tobě ne jako k sobě rovnému, ale dokonce s úctou, jako k někomu vyššímu. A to se mi strašně líbilo, byl to, vyvolávalo to ten dojem, že ten Kylor je opravdu jako někým. Ale. To je pěkný. Já tady jenom pamatuj si, já tady trošičku vezmu i chat, aby jsem úplně neodrazoval mé fanoušky, že teda, pardon, já jsem vám se chtěl nazvat fanoušky, mé sledovatele, ty, co na nás koukají. Tady je drštička, že Lone Wolfa má pořád v knihovně, to myslím, že Matěj taky, já jsem právě nikdy Lone Wolfa nečetl, ani jsem ho neměl. A doporučuje nám projekt Aon. A já nevím, co to je. Takže když tak to můžeš rozvíst nebo mi poslat nějaký odkaz, ať se na to kouknu, ale nevím, jestli něco to říká Matějovi. Projekt Aon. Já se omlouvám, že já jsem se na chvíli ztratil, nějak jsem vypadl. Aha, tak to nevím, ne. Projekt Aon, a to je prý všechno kolem Lone Wolfa. To je právě ono. Tam přímo byla daná ta licence, že to mají volně k dispozici. Jo! Bylo to tam tenkrát asi v roce 2006 nebo 2005, já už si to nepamatuju přesně. Možná díl, možná až 20. Takže jo. Určitě projekt Aon, děkuji za doporučení, je hloupost, že mě nenapadlo to i přímo říct. Kdo si to chce zkusit a nevadí mu, že jsou v angličtině, tak ten projekt Aon je přesně to místo, kde jsou všechny Lone Wolfy, všechny ty pokračování a je tam i, jsou tam vlastně jakoby i všechny ty zbylý knihy, co kolem toho vyšly, jako Greystar a podobně. Takže určitě dobrý doporučení a děkuji. Jo, díky. Taky by to vypadlo úplně tohleto. No a já jsem tě asi přetrhal nějč, co? Trochu, ale v pohodě, já jsem si ještě přetrhl sám tím výpadem krátkým. Každopádně, Devert tuto knihu vzal, tu, kterou prostě já považoval za jednu z těch nejlepších a přepsal ji. OK. Mně se strašně třeba v té knize líbilo, že Lone Wolf přežil omylem. On prostě ráno byl potrestán, nebo on ráno šel štípat dříví proto, že den předtím nedával pozor při učení. Tak ho za trest poslali ven. Díky tomu v okamžiku, kdy napadli ten klášter, on tam nebyl a přežil. A opět se prokazuje, že se nevyplácí být pořád dobrý. Mě to nadchlo. To je buď omyl nebo osud. Každý si to může popsat, jak sám chce, ale je to výborný začátek dobrodruha, podle mě. A právě přepsaný verzi je tím trestem ranní cvičení na nádvoří, díky čemuž je on vybavený, má prostě na sobě oblečení, výstroj, výzbroj, všechno, má svoje zbraně, etc., etc. Vede to k tomu, mimochodem existují podle Lone Wolfa i knížky, které jsou psané jako ten, už jako román, to psal John Grant, myslím, že se jmenuje. V mém pohledu ty knížky stojí za prch a nebavili mě. Ale i tam to změnili, ani tam Lone Wolf není venku za trest. Já teda bych tě tady možná opravil, poněvadž já mám takový pocit, že minimální první díl té novelizace napsal přímo Joe Dever. U všech je napsáno Joe Dever, John Grant, minimálně v českým překladu. Jo, tak drštička to tady říká, že Dever a Grant, že má všechny tři v knihovně. Dobrá, tak já jsem jenom něco slyšel, neberte mě v potaz, nechám vás. Vy jste na to profesionálové. A já se zase tak nezajímal, popravdě. Jak říkám, zkusil jsem to přečíst a pak jsem byl rád, že jich u nás víc nevyšlo. Každopádně upravená teda začíná tímhletím, pak je tam celý ten boj o klášter a je to psaný stylem vítejte na Kajské střední. Já to nedokážu popsat líp. Ten dojem, aha, který to vyvolává, je, že prostě jsi nějaký středoškolák,
který jako je teda na nějaký takovýhle interní škole, internátní škole nebo něčem podobným a dostává tam teda čout, ale zároveň jako samozřejmě něco se mění a celou dobu je vyděšený z toho, co se děje. Kdyby v tomhle stylu byl psaný i zbytek knížky, asi bych to tak nějak jako vzal. Jenže ta kniha trpí strašlivou dvojakostí a to proto, že tam jsou části ze staré knihy, části z nové knihy a člověk má pocit, že on ho střídavě dostává a zase mu mizí páteř a koule. Jo no, to... Je tam pár dobrých nápadů, který se mi líbily. Pár opravdu dobrých nápadů, který tu knížku jako někam posunuli zase dál a který jsem ocenil. Ale jako celek jsem byl spíš proti tomu. Rozšířilo se to asi na 450 nebo na 500 dílů, nejsem si jistý. Je to delší, je to rozepsanější. Dever rozhodně se vypsal za tu dobu, takže popisy a tohle ty jsou skvělý. Potom vůbec se nebudu hádat nápady, co tam jsou. Skvělý popis samotného kláštera, jak vypadal. Je vidět, že přesně vzal tu svoji mapu a opravdu tě žene po té mapě. Já když jsem na tu mapu tenkrát koukal, když jsem říkal, jo, vím, ano, tudy se dostanu nahoru. A fungovalo to, takže bylo pěkný, že to, co už si jednou vytvořil, jakoby použil. Ale celkový dojem byl strašně zvláštní a hlavně proto, že přesně dorazil si do těch částí, které se změnily a najednou si do tebe každý voják kopnul, protože jsi nějaký mladý cucák. Už prostě si nebyl ten učedník Kai, ten člověk, který si zaslouží tu úctu, i když je jenom na úrovni toho učedníka, už protože by toho vojáka pravděpodobně dokázal rozsekat na nudličky. Jako, teď přímo bych to přirovnal tím Jediům, jako kdo si dovolí kopnout padavana, který mu už je 16. Nic moc, no. Nikdo asi tak, pokud náhodou nemá rozkaz 66. Nebo něco přesně tak. A ten Lovebook je na této úrovni. A druhý problém je, že v původní sérii je krásně vidět, jak ten Lovebook opravdu, aby to řeknu pravidlově, on leveluje. On je čím dál tím drsnější. Ano. A v pozdějších knihách dělá epičtější věci. Do Exaltu to začne sahat až Grandmasterovi, ale já Grandmaster. Ale opravdu zatímco v Kari je to fakt jenom jako obyčejný bojovník s několika dovednostmi navíc. Magna Kai už je to opravdu mistr a v Grandmasterovi si pamatuju, jak tam jeden souboj ani se neodbojovával, ale jenom tam bylo prostě popsáno, jak je Lonewolf vysekal během 3 vteřin holejma rukama, takže spíš vymlátil. Aniž by musel něco dělat nebo ne, jako něco víc a že se pohybuje tak rychle a úsporně, že to skoro vypadá, že se nepohybuje. V pořádku, je to Grandmaster, tak prostě ať je takhle epicky. Problém je v tom, že on je takovýhle v tom prvním díle. Najednou tam dělá věci, jako že přeskakuje přes hlavy nepřátel a podobných věcí. Mně přišlo, že jako Der trochu zapomněl, že píše o tom mladým klukovi a pak si na to vždycky vzpomněl, tak ho onem jako nějak shodil. Ano, takže... to může takhle být. Já, když jsem se dozvěděl o tom, že existuje ten Lone Wolf jako série, tak mě to vždycky nějak tak lákalo, ale já se musím přiznat, že jsem nikdy nedokázal sehnat ty první díly. Možná v té době, kdy jsem to zkoušel sehnat, nebo tak jsem to hlavně zkoušel schánět po knihovnách, protože se mi to úplně nechtělo kupovat, ani jsem netušil, kde přesně to kupovat. Ale to, co mě na tom lákalo, je, že to je právě ta jedna velká sága. Že na začátku máš představenýho hrdinu, je ti svěřen do tvých rukou a ty s ním procházíš až do konce. A přenášíš si ho mezi dílama. A jde s tebou vybavení, jde s tebou ty zkušenosti a je vidět tam ten růst. To proto třeba jsem měl potom u Fighting Fantasy rád tu tetralogii magie. Protože ta udělala jedna z mála, nebo vlastně jediná z toho Fighting Fantasy tady ten pocit. To přenášení. Je to určitě příjemné. Jenom
abych to dotáhl, aby to taky mělo nějakou pointu. Tak tenhle ten první díl prostě byl takovým způsobem přepsaný a zklamalo mě to, nebudu lhát. Jsem rád, že mi, a tady vyjadřuji velké poděkování svojí manželce, která dokázala nějakým zázrakem vysehnat 14 původně vydaných 15 knih, které u nás vyšly. Ohoho. Poslední jsem měl. A teďko od Mitáka, jak Lone Wolf znovu vychází, tak teda neodolal jsem a přádám to po druhé, takže mám už tu sérii vlastně dvakrát. A jsem rád, že si můžu první díl přečíst podle staré série a ne podle nové. Protože samozřejmě ta od toho Mitáka už má ten nový díl přepsaný na tu novou verzi. Aha. Jsou tam velké rozdíly, jo, mezi těma edicema? Ta první knižka je úplně něco jiného. Jinak, co se edicí týče, no, nová edice, už nejsi Lovok, už si osamělý vlk. Překládají, ale vtipný je, že jenom tvoje jméno. Všichni ostatní jsou, co jsou jakoby ty anglický jména s nějakým významem, tak jsou pořád anglický jména s nějakým významem. Takže to mi jako kapánek uniká. Celkový dojem je někde lepší, někde horší, lepší třeba, že teď se tam už jenom tyká. Jestli slyšíte plačící dítě, tak to je se na to si všimněte. No, pardon, to je něco, co nemůžeme ovlivnit. Má dneska těžší uspávání, určitě. Každopádně, jako lepší je třeba to, že se tam teď jenom tyká. Což bylo, ale i buď lordi vůči sobě, nebo k mám vůči lordu, je to prostě sjednocený a upřímně to vyvolává docela dobrý dojem, protože někdo říkal, že ve skutečnosti, že právě moje žena, která je historik, tak říkala, že jako vykání jako takový přišlo až strašně pozdě, že původně nebyl žádný rozdíl mezi mluvou vůči pánům, kmánům a něčem podobnému, že to bylo jenom ve výrazu, takže OK. Zajímavý. A to je spíš taková zajímavost. No. Jsou tam dopsané některé drobnosti, opravené některé chyby, některé ne. Překvapivě ty největší zůstaly. To mě trošku fascinovalo, takže třeba pořád je člověk trestán za to, že když chce být dobrý, když chce být hodný v jedné situaci příběhový. A je to prostě takový všelijaký. Co je super na všech těch knížkách, je, že je tam vzadu na konci přidaný krátký dobrodružství vždycky od nějaké postavy z toho příběhu. Některá jsou slabší, některá jsou lepší. Jedno mi přišlo naprosto super, jsem se opravdu užil od začátku do konce a pomalu jsem si říkal, jestli se to jako nesrovná s tou knížkou. Jsou tam nový obrázky, to třeba mě mrzí, protože já ty původní ty jsou až do 8. dílu, ty jsem jako miloval. Gary Cole kreslil, ilustruje strašně jako unikátním způsobem a ono to vyvolává zase nějaký dojem, nějakou atmosféru tomu Lovolkovi. Ale což o to, ty nový nejsou špatný a když jsem ukázal Batmana ve starých obrázcích a v nových obrázcích, kde ta koza křížená s medvědem a masožravá, tak kluci se všeobecně shodli, že ten nový jako aspoň vyvolává dojem, že je děsivý a nebezpečný. Takže fajn. Pěkné. Jenom abych teda vtáhnal. To poslední věc, co ale Dever ještě zvládl udělat, a to je ta počítačová hra, která je ale ve skutečnosti nakonec mobilní, i když existuje i počítačové formě na Steamu. Jedná se o Gamebook. Ale souboje jsou hraní ve stylu třeba Final Fantasy nebo něčeho podobného. Jo, takže nějaké tahové souboje. Tak, kdy utíká čas, ale nevidíš útok nepřátel pouze svůj, takže ti můžou do toho kdykoliv vytnout. Ta hra je těžká jak blázen. Gijak, kterýho i v těch gamebookcích si Lone Wolf vyhnává prakticky s prstem v nose, je tam nebezpečný protivník na začátku. Hra má jakoby 4 knihy na sebe navazující a díky bohu nedá se začínat uprostřed, protože to by se nedalo dohrát.
pracuje na Steamu, tam jsou kompletně všechny už knihy dohromady samozřejmě, když to bavili spíš o to, že vycházeli postupně, plákalo to. A má to výbornou atmosféru a co je nejlepší, a to mě absolutně nadchlo, protože já jsem vždycky měl Longbowfa v představě a já ho taky hraju jako RPG, protože nebo když hraju ten Bingbook, tak sice ano, mám starý, protože tam v druhém díle dostane hráč prostě strašně mocný meč, ten Summerslide, no, který dává prostě tak brutální bonus na to, že pak jako cokoliv potká je mrtvý, tak já jsem to hrál vždycky, takže ten Summerslide jsem prostě měl na zádech a tahal jsem ho tehdy, když jako bylo zlé, když prostě byly ty bosáci, nebo nestudy nezraní tam jinou než magickou zbraní a podobně, ale celou dobu jsem se mlátil tou sekirou, kterou šlo tam Longbow získává hned od začátku a kanonicky je s ní prostě jako hrozný machr. Jo, takže takhle tak se schválně jako oslaboval, jo, proč jsi říkal, jo, budu větší machr, budu to prostě všechno mlátit sekerou. Ale a to je nejvtipnější, v rámci toho počítačové hry máš hlavní zbraň, která je sekera, meč nebo palca, co si vybereš, a Somerset máš na zádech. A ten funguje jako kouzlo. Ten prostě vytáhne, že to ultimátní damage, ultimátní útok, jo, ale to je všechno. Není to prostě zbraň, kterou by si vytáhl. A využívat se pouze ve finálkách, jakoby ve fatalitách. Někoho zvládneš zabít, tam máš ještě jako tapnutí, že uděláš fatalitu, tím se ti obnoví víc many, tam se to nazývá kaj energie, ale tak. A tehdy jako vytáhne ten Somerset a někomu něco udělá tím Somerset, ale to je jediný případ. A mě to nadchlo, protože to přesně odpovídalo mý představě o tom, jak ten Lone Wolf jako bojuje, takže já byl nadšený. Ta hra je dobrá, Lone Wolf vypadá dobře, i když teda ta zbroj je taková jako trošku huhle, ale je výborně podle mě udělaný obličej. A hlavně druhá věc, která mě nadchla, přestože Lone Wolf je somlanding, a somlandingové jsou jako blondětý a s modrýma očima, tak on tam má šedý oči a má tmavý vlasy a vousy. Má vousy jako míří, přece jenom je to pořád nějaký 17 letý pakan. Ale je to prostě tmavý typ. A mě to k tomu velkově sedělo jako taky vždycky víc. Takže ta hra, tahleta počítačová nebo ta androidová, prostě chytla z mýho pohledu úplně perfektně atmosféru Lone Wolfa, tak jak já jsem si ji představoval vždycky, takovou hodně syrovou, šedou, dost temnou. I ten příběh je hodně temný, výborní ilustrace jsou k tomu přidaný. Mm-hmm. Já za sebe, kdokoliv jako by chtěl začít s Lone Wolfem dneska, tak možná už ani k těm knížkám nechodit, ne protože by byly špatný, ale přece jenom jsou starý a jsou nějakým způsobem překonaný, ale zahrát si tuhletu hru. Ten úvod, je tam vysvětlený to, co je potřeba, a ta hra jako samotná udrží. Dever knihu psal a psal ji skvěle. Myslím, přesně, udrželo to zase, už to není tak epický ve smyslu toho Lone Wolfa, to zase taky civilnější, uvědomil si, jakoby, že ten, za koho hraješ, je jako klidnější, dětnější, ale přitom je tam jakoby ta odvaha hlavně, která ty gamebooky toho Lone Wolfa vždycky provázel. Lone Wolf a hlavně někdo, takhle, gamebooky vždycky nabízely cestu absolutní kladák, což to asi hrálo hodně lidí, bych řekl, ale vždycky tam byla cesta takovýho jako OK, tohle je snažší, rychlejší, asi u toho zařve pár lidí. Jo, tak a cestu jdu prostě dopředu a kašlu na všechno a na všechny. A už tohle to se mi jako líbilo jako možnost, že on byl vždycky kladnej, ale byla tam taková jako možnost si říct fajn, ale jako já tady bojuju za vyšší dobro a prostě ano. Jako u toho zařve pár lidí, no, tak mají smůlu, zamotali se do toho. Ano, to je jedna z těch věcí, která mě na gamebookích vždycky fascinovala. Protože když se na to kouknete, tak jaká ta malinká knížečka, útlá, ale jak to mají díky tomu, jak je to rozdělený na ty odstavce očíslovaný, tak kolik tam toho dokážou nacpat. Prostě kolik různých cest, kolik různých možností. To mě vždycky nějak fascinovalo. A
Aby jsme se nezdrželi jenom u Lone Wolfa. Já vám prozradím jedno takové malé tajemství, protože když jsme se s Matějem domlouvali, že si tady o tom takhle budeme povídat, tak Matěj, a nejen Matěj, ještě nějaké jako lidi, měli obavu jako, o čem si budeme povídat, tyjo, vydrží to aspoň na hodinu? Aktuálně teď tady si povídáme hodinu, nebo Matěj mluví hodinu. Rád se poslouchám. Ano. A jinak jako Lone Wolf je velmi zajímavá postava, určitě si zaslouží spoustu pozornosti a jak říkám, to, jak tam to dával za sebe, to, že to zase děl do jednoho světa, máte tam jednoho hrdinu, který putuje od začátku do konce, nebo ne úplně do konce, jak jsi říkal, že potom tam jsou nějaký ty New Order, nebo tak nějak. No, tak... Ale... Bylo to prostě fantasy svět, něco jako kdybyste vzali Jedi a dali do Pána prstenů. Prostě epická fantasy. Naprosto skvělý. Zlo tam přichází ze západu. Ano, to bylo skvělé. Dalším aspektem vždycky bylo, že jako ty dobrý, nebo takhle, ty špatný jsou opravdu špatný a ty dobrý, ty jsou. Jo. No, tak ještě takovýhle ten to, tak jako já se nedivím, že to mělo takový úspěch. A ale v té době právě, když to Joe Devere začal psát, tak už existovaly a vycházely i jiné gamebooky. A to je právě ta série Fighting Fantasy. Když se koukneme na historii těch gamebooků, tak je v podstatě stejná jako u toho Joe Devera. Tam ale jako z dnešního hlediska, z dnešního pohledu, tam jsou vidět ještě další ty jména. Proč to začal? Ian Livingstone a Steve Jackson. A v té době začali, nebo založili, ještě s jedním člověkem, kterýho se teď nepamatuju, ale to je asi teď jedno, tak založili firmu, kterou známe dodnes. Někteří ji nenávidí, někteří ji milují a myslím, že asi není nikdo, komu je jedno. A to je firma Games Workshop. Takže to je prostě další téma, který už jsme tady měli. Wargaming a všechno, teď se to všechno tak schází dohromady. Tak tady ty dva právě, když přišla... Ne, počkejte... Ne, přišla, ale pomohli, aby Dungeons & Dragons přišli do Británie. Nějak to tam rozšířili a potom měli ten jakoby skvělý nápad pro nás, budoucí čtenáře, že si napíšou gamebook. A právě tenkrát vychází první hrací knížka Čaroděj z Ohňové hory, který měl neskutečný úspěch, prodali se toho strašné množství. A do dnešních dob se na celém světě prodalo 20 milionů gamebooků ze série Fighting Fantasy. Jak asi všichni víme, předpokládám, nebo prostě i pro ty, co neví, tak Ian Livingstone a Steve Jackson nasadili trošičku jinou strategii a nejeli tak jako Joe Dever, že by si budovali nějaký jeden svět a nějakého hrdinu, ale vsadili na to, že každá knížička obsahuje jiné dobrodružství. V každé knížce se stanete někým jiným. Celkem brzo začali i experimentovat se sci-fi prostředím. Já myslím, že nějaký ten vesmírný zabiják, to bylo první... Ne, ne? Ale raketoplán poutník. Jo, takhle, tak raketoplán poutník. A raketoplán poutník to do dneška považuji jako jeden z těch lepších gamebooků. Já jsem vždycky preferoval župany před pyžamama, takže mě se nevíte. Jo, no, jako záleží na to. Jedna z věcí, kterou se gamebooky od Fighting Fantasy vyznačovali, bylo to, že byly docela složité. Ne složité, těžké. Jak jsem dneska někde slyšel řečený, byly to takové
Dark Souls mezi knihami. Protože opravdu, jak jste se listovali po odkazech, tak se nejednomu hráči stalo, že si zvolil ne úplně tu správnou cestu a nejednou se dočet, že je mrtvej. Tak začal znova, zase uhnul trošičku blbě a byl mrtvej. Dneska mi to bylo připomenutý, nebo jsem si to připomněl, když jsem si tak jako načítal, tak jeden z těch právě nejtěžších gamebooků, na který všichni vzpomínají, byl Pekelný dům. Já se musím přiznat, já jsem ho měl počený z knihovny kdysi a nedohrál jsem ho. Prostě nešlo to. Já si myslím, že oni to napsali tak, že to nejde dohrát, že ten odkaz 400 tam je jenom tak pro legraci, ale ve skutečnosti je to jenom knížka o tom, že neexistuje žádné cesty a prostě ty jako týpek, kterýmu se tam rozbije auto, tam zemřeš. A ten gamebook je jenom o tom, že hraješ tu cestu, jak zemřeš. Tak je to hodně inspirovaný Lovecraft, mě to vyjde. Až to tam teda jsou démoni místo chapadelů. Ano. A mě teď jenom napadlo teda, když tady takhle o tom mluvíme, že jsem neudělal žádný jako takový úvod nebo něco pro lidi, kteří neví, co to jsou gamebooky. To už asi nemá smysl. To asi nemá cenu. Ale je to prostě kniha, která je docela útlá, jsou docela malé. V té knize hrajete za postavu, kterou si vytvoříte, naházíte, něco jako v D&Dčku. Tady máte tady takový ten charakter sheet a potom hrajete. Začínáte na odkazu 1, celá kniha není dělána na stránky, ale na paragrafy. A vždycky na konci toho paragrafu máte nějakou možnost a dle toho, jak se rozhodnete, tak si nalistujete ten paragraf. Tak, zkráceně, rychle, úderně, stejně jako paragrafy v gamebookích. No, jak jsem říkal, gamebooky měly o to Fighting Fantasy měly velký úspěch. Prodávaly se strašně a měli takový úspěch, že potom na tom začali i pracovat další spisovatelé. A zde je jedna z dalších věcí, taková perlička, kterou jsem se dozvěděl, poněvadž oni se najmuli jednoho spisovatele, který se shodou okolností jmenoval taky Steve Jackson. Ale byl to Steve Jackson z USA, ne Steve Jackson z United Kingdom. Ale ten Steve Jackson z USA je třeba pro mě a Matěje takový trošičku i důležitý, protože ten si potom založil Steve Jackson Games a začal dělat i na hrách, jako je třeba GURPS. Takže to je jedna z těch takových perliček, že já jsem si totiž, se musím přiznat, já jsem si celou dobu myslel, že ten Steve Jackson, který psal tady ty gamebooky, tak je ten Steve Jackson, který udělal GURPSy. Ale oni ne, oni to byli dva různí lidi, kteří měli stejné jméno. Prostě jaká je šance, že tohle se stane? Možná omen, omen. Ale je pěkný, jak se takový ten kruh uzavírá, jak je to všechno spojený. Prostě všechno tady to, na co jsme tak nějak zvyklí, na co rádi vzpomínáme, tak začalo tím, že tenkrát si parta nerdů řekla, no, my si rádi vyprávíme příběhy, tak z toho uděláme nějakou hru, pravidla a pojmeneme to Dungeons Dragons. Potom to explodovalo a vzniklo všechno tady to. Jelikož Fighting Fantasy nemají žádnej ucelený příběh, není to taková sága jako Lone Wolf, tak si tady akorát můžeme zaspomínat na nějaké ty jednotlivé knihy, které jsme hráli a které máme rádi. Já třeba právě ten první Labyrint smrti, ten byl naprosto skvělej.
hodně dlouho mi trvalo, než jsem ho prošel, poněvadž ty hajzlové tam ukryli hádanku, kterou jsem na poprvé vůbec nespozoroval, a to, že cestou musíte sbírat nějaké drahokamy, které potom použijete na konci, abyste se dostali z toho labyrintu. A samozřejmě já jsem to vůbec na to nenarazil. Vůbec jsem to nějak nevnímnul, tudíž když jsem došel na konec poprvé, tak jsem měl 0 drahokamů. Myslím, že ze 3. No. A potom další knihy. Najdi smrt, tetralogie, magie, která byla skvělá tím, že právě nabízela tu možnost, že s jedním hrdinou hrajete všechny 4 díly. Byla to epická sága o tom, jak musíte zachránit nějaké království a procházíte cizím světem. Můžete mít různé schopnosti, můžete být buď mák nebo bojovník. I různé rozhodnutí, co jste udělali v jedné knize, tak se přenáší do další. Nebo sci-fi právě ten raketoplán Poutník, kdy jste se stali kapitánem vesmírné lodi, která se objevila najednou, dalo by se říct, rozkotala v cizím sektoru vesmírným a vy se musíte s tou lodí vrátit domů. Nebo myslím, že to byla Krvavé moře, kde se stáváte kapitánem lodi, který drancuje pobřeží a snažíte se dosáhnout pokladu. Komando robotů, které má úplně jako the best, nejlepší premisu na světě. Je to o tom, že tam řídíte obřího mecha a pasete dinosaury. To je, nevím, to jako, co si může 15-letý kluk přát víc, než to, že řídíte obřího mecha a pasete dinosaury. Jak moc si čet ty Fighting Fantasy, Matěji? A jak moc, nebo jaké díly na tobě nechali největší zářez? Takže vynecháme magii, tak prvních 20 dílů jsem přečetl všechny. A potom z té druhé 20, která už teda celá nevyšla, tak si myslím, že jsem zvládnul ještě, já mám tady vypsaný na Wikilíně, tak jsem ještě asi 7 zvládnul a z té poslední už jsem dal asi jenom 2 nebo 3, že jsem je čepl, a to některé kvůli atmosféře pouze. Ale první 10, kterou teda psali pouze Jackson a Livingston, tam je i krásně napsané vždycky jenom jméno jednoho z nich, díky tomu, kromě Čarodějů z Ohňové hory, který fakt psali spolu. Tak Čarodějů z Ohňové hory je přesně, to je jako zahrnit se RPGčko, ale budem to psát, tak jdem dopředu, dlouhou cestou, nalevo budou dveře, tak teď se tam dáme, tak třeba tam bude hlídat ork, tak tam dáme orka. Je to z toho strašně cítit. To je opravdu RPGčko v knize. Ty ostatní gamebooky už jsou trošku jako, že dáme trochu, bych řekl, smysl, ale tohle je prostě taková ta typická cesta a po cestě se větrá bestiář. Já vypíknujem teda několik tak zajímavých. Já třeba ten raketoplán Poutník mě hrozně neseděl, protože, jak říkám, já preferuju pyžama. A navíc já jsem na něm nesnášel, že tam nebyly žádný nápovědy, jako jaký. Tam bylo navíc, tam si propadl černou díru a dal si černou díru zpátky. A ty si musel mít koordinaci a čas, nebo něco takový. Mm-hmm. No. A ještě nějakou tři. Měl asi 10 času, asi 12 koordinací. A prostě nikdy jsem neměl nápovědu, která je to správná. Já myslím, že tam byly jakoby 3 věci, které si musel sehnat. Nebo dokonce, jako vím, že prostě ta kombinace sáhla strašně blbě a ještě jako odhadní, která byla ta správná. Takže tak potom hned na to bych navázal Městem zlodějů, kde to bylo podobné, ale tam ta nápověda byla, byť byla strašně drobná. Tam si zase musel ve městě sehnat zbraň vlastně ano, stříbrný šíp, potom si potřeboval sehnat tetování na čelo, aby tě to ochránilo před prostě nějakou magii mysli, kterou měl protivník, a nakonec nějakou mast, kterou si měl vetřít do očí, a na to si potřeboval 3 ingredience. A nakonec se zjistilo, že potřebuješ jenom 2 z nich. No a teď problém byl, nebo takhle, a přesně, žádná nápověda, jako by, který 2 použít. Ve skutečnosti tam je jedna úplně drobná. Jsou tam 3 ingredience, ale pouze u jedné ingredience, když ji získáš, tak dostaneš poli štěstí.
a to je ta, kterou nemáš do toho dát. Je to drobnost, ale jako, že aspoň takovejhle náznak, jako drobnej. Budu pokračovat dál. Bažiny škorpionů byly hodně zajímavý v tom, že tam se dalo vybrat si za koho a hlavně se tam vracelo po vlastních stopách. To v gamebookách není obvyklý. A tahle těm byla hodně unikátní. Že tam byla opravdu mapa, tu jsi si i maloval. Aha. A pohyboval jsi se po ní. A tam a jako za mě jeden z nejlepších, popravdě. Jo, já jenom než to, tak já bych sem tady divákům chtěl říct, já jsem hrál spoustu gamebooků, ale já mám strašně mizernou paměť. Já to, co si pamatuju, tak je právě ta magie od Stevena Jacksona, protože to bylo něco, co jsem scháněl strašně dlouho. Čet jsem to jako několikrát první tři díly. A celé léto jedno jsem scháněl Korunu králů, až jsem jí sehnal v jednom malém knihkupectví v Lokti, kde jí měli. Takže po zbytek léta jsem se snažil prokousat Korunu králů, která byla jako opravdu velká bychle i na ty gamebooky. Jinak, jinak právě tady, co třeba říkal Matěj, tak ty první tři, to Čaroděj z ohňové hory, Citadele chaosu, Prokletý, a jakoby ty první tři, tak ty jsem dlouho vůbec nečetl. Až jsem jednou si právě půjčil z knihovny Čaroděj z ohňové hory. A prostě já, machr, někteří by řekli debil, tak v posledním dungeonu, v posledním bludišti, to je, co je jakoby těsně předtím, než dojdete k tomu závěrečnému fightu, tak jsem se tak zamotal, že 3 hodiny jsem to hrál a nemohl jsem se vymotat. Pořád jsem chodil dokola a to jsem si psal i odkazy. Kreslil jsem si mapku, ale prostě ne. Já jsem tam na tom pohořel. Ale jinak teda potom Raketoplán poutník, zase za mě to jedno z těch lepších dobrodružství, protože ten tam bavilo, že tam máte toho prvního důstojníka a jste kapitán a nějaké to rozhodnutí. A Bažina škorpionů vím, že bylo něčím zvláštní, jestli to bylo tou kreslení mapkou nebo takhle, ale... A vybíral jsi z quest, tam byly jo. Questy na výběr. Tak to bylo možná to... Jinak ano, drštičko, vzpomínky, je to, proto jsem zvolil i dnešní název, nostalgická chvilka, protože tady to, no, je to v nás, je to část našeho srdce. A jinak, jak tady koukám na to, na Wikipedii, tam ty autoři, tak v Bažinách škorpionů byl první díl, který napsal ten Steve Jackson z USA. Ten náš grupsovej, Steve Jackson. Možná proto to bylo tak jiný, protože ta knížka opravdu byla hodně jiná. A Pekelný dům, když jsi zmiňoval, se dohrát dá. Dohrál jsem ho asi na 50. Dohrál, ale tam to byla úplně přesná cesta, kde si nesměl uhnout, nesměl se splést a dokonce si jednou musel, ne, nesměl hodit štěstí. Já ti nevěřím. Hele. A nedal se dohrát, pokud si měl sedmičkový strach, pokud si měl ten nejhorší, pokud si na strach viděl to nejmenší číslo, že se to nedalo dohrát, protože přesně tolik bodů bylo minimální množství, který si mohl dostat, takže jako... Ale ne, Ale já ti nevěřím, někdy se budeme muset tady na streamu sejít a zahrajeme si Pekelný dům. Ale uvědomuji si, že už se nepamatuju, že to budu hledat znovu. Já nevím, že si nikdy nesměl vůbec do sklepa. Musel si stoupit ještě jako dolů, ale nikdy si nesměl se stoupit do sklepa. Jak máš se vůbec do sklepa, jak si skončil. Prostě to už si vyrazil úplně špatnou cestou, a i když je tam pak ještě asi stovka odkazů, kam se dá chodit. Prostě už je to jenom potom na konci se zvažilo. Jo, no. A když jsem to tady nakous, tak do konce roku, poněvadž tam potom nám vypadnou nějaký čtvrtky, co máme na drčí hlídku, tak určitě plánuju, že jeden stream budu hrát Čaroděj z ohňové hory. Takže pokud budete chtít přidat, tak budete vítáni. A potom potrestám Matěje za to, že mi tady tvrdí, že Pekelný dům jde dohrát, tak někdy příští rok ho prostě dotáhnu na stream a zahrajeme si Pekelný dům. Teda pokud tě někde seženeme. No, to taky už bude tyhle ty výmoky, fakt nemám.
Tak, Talisman Sparty byl z mýho pohledu unikátní tím, že to poprvé psal někdo jiný, tak to jsem se právě splet, že to už teda byly ty bažiny škorpionů. Talisman Smrti byl úžasný v jedné věci, tam se dalo umřít a přesto neskončit hru, protože to jenom došlo k rewindu do určité části a startovalo se znovu. A to byl hodně dobře napsaný příběh, myslím si, že jeden z těch nejzajímavějších. Jo, na to mám taky dobré vzpomínky. Vím, že jsem to byl jeden z těch prvních potom, co jsem si kupoval. Já určitě. Mám počený od Martina, už mohla se nevrátit. Jo. A já potom ještě řeknu, po Talismanu smrti vyšel Vesmírný zabiják. To bylo katastrofa. Bylo to takový to, jak tam si nájemnej vrah, který jde na nějakou loď a má tam někoho zabít. Ten má ho přivést živého, ale... Jo, no tak tam jsem se nikdy... Měli začátek úplně mizerný střed, hlavně pokud si se... A bylo tam celých 100 odkazů jakoby na planetě. Kam si se vůbec nemusel dostat, nebylo tam vůbec nic zajímavého, kromě jedné věci, která ale byla spíš prokletím, než jako potěš, než nějakým bonusem. No, ve výsledku prostě úplně zbytečná záležitost. Takže byl strašně divně napsaný game. Podle mě to napsali, když vyšlo jim, že to má jenom na 300 bodů a řekli tak, a ty potřebuji někam narvat 100, tak co s tím? No, jako, nevím, je to strašně, ne. A i z toho, jak to bylo psaný, tady vidíte, že to napsal Andrew Chapman, takže to byl jeden z těch gamebooků, který napsali Ian Livingstone nebo Steve Jackson. Ale i z toho způsobu, jak jim to bylo napsaný a jak jim to bylo vyprávěný, tak já jsem u toho umíral jenom u těch prvních odkazů a nikdy jsem se nedokázal dostat někam dál. Prostě to byla taková ta hra, kterou zapnete a hned na začátku víte, že ne, to není pro mě. To... A to byl druhý gamebook, který jsem viděl v chat, takže si... Ten první, kdyby to byl první gamebook, tak mám pocit, že jsem s Fighting Fantasy skončil tenkrát. Díky bohu, že jsem ho četl až po tý magii. Jo. Fantoma ulice, to už se změnilo, Chrám zkázy byla ta klasická dobrodružka, akorát tam byly dvě cesty a jedna z nich prostě byla špatně, takže hned na prvním odkazu, když jsi si vybral špatnou cestu, tak už to nemohl vyhrát. To bylo tý vtipný. Ale vtipný je, že ten Andrew Chapman ti potom napsal Keterský bratrstvo a Krvavá moře. A Keterský bratrstvo je tak i tak, protože to je detektivka, což od těchto her úplně nečekáš, takže já třeba, když jsem učil poprvé, jsem byl zklamanej, ale pak jako zpětně jsem zhodnotil, že to je vlastně docela dobře napsaný, takový hodně serový, a hlavně tam fakt nejseš žádnej drsňák, tam ti jako se střelí prakticky cokoliv, jak máš uděláš blbost a vlezeš do přestřelky, tak jako už z ní asi nevídeš. Ano, to je taková jako takový gro, i když se to nezdá, když to tady neříkáme, tak je to takový gro veškerých tady těch knih. Prostě jedno zaváhání, jeden špatný odkaz a byli jste dole, prostě. No, jo, tak... no, Fighting Fantasy tím byli známý, no. Tam nebylo moc jako volet. V tomhle byl ten on wolf rozhodně mnohem milejší, tam opravdu bylo jako vždycky několik cest, kterýma se dalo dostat do cíle. Jo, dneska se streameři předhánějí, kdo zahraje Deathless Run v Demon Souls nebo Dark Souls. Tenkrát, když jste přišli a řekli jste, hele, já tady ten gamebook jsem dal na první dobrou. Všichni, no ne, ne. No ne, to nejde. To na první dobrou jsem dal toho čarodě, co mě výhody. No jo, no, bla, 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 bla. Počkej si na můj streamovaný run. Bez saveu. Schválně, bude to sranda. Když budu pokračovat dál, najdi smrt, ten si popisoval taky, já jenom dodám, že tam bylo skvělý nejen, že jsi si mohl vybrat svýho hrdinu, jako ten typ, tu zvláštní schopnost, co měl, ale on se podle toho lišilo i to místo setkání. Že jednou to bylo v letadle, to bylo u toho, který uměl lítat samozřejmě. Jednou to bylo v ponorce, jednou to bylo na tom, v nějaký kukpao restauraci a jednou v nějaký prádelně, nebo co, prostě pokaždý to bylo někde jinde. Ano. Planeta, to bych jenom, skočil. Já jenom... To zbouřenou planetu jsem asi vůbec nečet, jenom bych chtěl říct, ta najdi smrt, to... bylo právě pro mě hodně, hodně velký překvapení. Kvůli tomu, kvůli těm různým možnostem, že jste tam mohli mít i ty různý super schopnosti a být super hrdina. Hodit, skákat do toho, do převleku, prostě být tam ten opravdu
prostě tenkrát jsem ujížděl na těch věcech, jako byl Spider-Man a X-meni, no ano, jedna z verzí, prostě Superman. Ale i to, že to byla v podstatě detektivka. To nebyla jenom klasická ta Marvelovka, já teď tady vybiju tady všechno a potom je konec, ale bylo tam i detektivování, bylo tam i to, že jste museli najít, kde se nachází ta organizace Smrt, která v angličtině jsem dneska zjistil, že je Fear, že se to jmenuje Meeting with Fear, nebo tak nějak. A je to jeden z těch gamebooků, který mám strašně rád a myslím si, že jsem ho dohrál jenom jednou, asi jako z nějakých 20 nebo 30 hraní. Taky existuje jeho elektronická verze na Steamu. A je tam teda nádherný odkaz právě na Supermana tím, že hlavní postava je neustále vidět jakoby v tom kostýmu, ale nasadím si svůj převlek a přiberu jí brejle. Nice. Zbouřená planeta, to vůbec nevím, o čem je. To byla docela zajímavá věc, kdy se vlastně lidstvo bylo ovládnutý cizí rasou, ale tam musím říct, že tam bylo jako dost náročný taky najít všechny ty nápovědy. Démoni z hlubin měli tři konce, ale nic moc jako příběh. Samurajův meč byl naopak velice dobrý, ale hodně těžký. Zápas mistrů bylo pokračování labirintu smrti a všichni jako doufali, že to bude ono a nebylo, ale jak nebyl špatnej. Komando robotů, tak ty jsi z něj byl nadšenej, já ty battle taky nikdy moc nemusel. Masky z Maru byla hra, která mě zdevastovala koncem. Já jsem věděl, kdo je ten zrádce, ale já jsem absolutně nebyl schopný přijít na to, jak z jeho jména mám přijít na to, co mám použít jako, co je ta nápověda na to číslo. A přednedávnem jsem to někde konečně našel a prohlásil jsem, že celou dobu všechny hádanky vždycky byly přeloženy do češtiny. Tak tahle zůstala anglická, ale aspoň ujednodušená, oproti té původní, kde je teda úplně jako nesmyslná. Je ještě stížená tím, že je tam přeslička. Takže to jsem říkal, tak to nechápu, jak na to někdy vůbec mohl někdo přijít. A samozřejmě jsem měl rád, že to byl ten, kdo jsem si myslel, že ten vlastně. Nice. Já jenom se vrátím k tomu komandu robotů. Komando robotů totiž bylo pro mě, myslím, že to byl jeden z prvních, nebo možná to už někde bylo, ale v tom komandu robotů to bylo viditelný. Tam byly možnost více konců. A jenom ty démoni z hlubin, mám pocit. No, a jeden z těch konců byl takový, že mám pocit, že bylo, jo, našel si tady nějaký lék a vylečil si planetu, hurá, konec, jej. A na to jsem to poprvé dohrál a říkal jsem si, tyjo, to je takový neuspokojivý. Takový jako kdybych si dal kremroly a oni mi přinesli jenom to těsto. Až potom jsem zjistil, že to je jenom jako takovej falešný dobrý konec a potom tam ještě lepší. A jinak vítám Fanatore a nevyprávil jsem, jak jsme hráli společně Raketoplán Poutník, poněvadž si to nepamatuju. Tak to. Ale fakt si nepamatuju, že bychom hráli společně Raketoplán Poutník. To se stydím, ale... Já už to jenom rychlosti dotáhnu. Jo. Strašlivě na tvora jsem nikdy nečet, ale slyšel jsem, že prý je to jako zajímavá... Je nejtěžší ze všech, který jsem hrál. Stala otevřeně, ten jsem hrál 13krát a 2krát se ta knížka letěla do kouta s tím, že tam jí seru a že už jí prostě v životě hrát znovu nebudu. Protože to byla katastrofa. Ale přitom jako dobře vymyšlený a zpětně musím říct, že ta nebyla chyba. Tam nejhorší bylo, že já jsem 4krát vychcítl na to, že jsem počítal s tím, že to je gamebook, to znamená, že když se tady teď zastavím, tak věci vepředu se nezmění. Že oni se změnili. Tam se musíš vykačit, tam přijdeš do vesnice a nesmíš si jít ani nic koupit a nesmíš jít ani k doktorovi, ale musíš rovnou tou vesnicí projít, nezdržovat se. A tehdy, místo toho, aby si našel na zemi mrtvou orka, tak ten ork akorát vyletí z hospody a někdo se ho chystá zajít zabít. A ty budeš zachránit kůži. Tak tohle je něco, na čem jsem tam pohořel jako asi 4krát nebo 5krát, než konečně jako jednou jsem to pročítal už jenom tak rychle, tam skáču, ne, nic nechci, a tady je změna.
takže tohle, to fakt jako, ale byla dobře vymyšlená, chtělo to teda hodně věcí, které bylo potřeba získat, ale ta hra se dal dohrát. A dal, měla taky několik konců, z nich bych klidně některý označil za dobrý, ale samozřejmě byl tam ten jeden, ten absolutně dobrý, kdy jako se povedlo všechno zachránit, zastavit ten hlavní záporák, kdy si přestal teď dnes půjdou. Tak. Přitom já jsem za nejlepší považoval to, když si tomu nespůjdu zůstala, dělal jsem prvního, teda záporákový toho prvního. Hlavně si mohl vzít jeden hrozně užitečný předmět jíře, který jinak si musel nechat ležet a vzít si místo nějakou blbinu, která byla tak ničemu, ale potřeboval si na konci. Ale ten právě ten netvor je jeden z gamebooků, u kterého mě mrzí, že jsem ho minul. Ale já vím, že jsem ho... Když tak ho mám. Jo, tak to bych byl rád, protože já mám pocit, že jsem ho minul, jakože vždycky, když jsem si říkal, že bych si ho koupil, tak nebyl v těch kupectví. Nebo minimálně v té době... Dneska kupuje za úplně šílený peníze. No. Dneska jako lítá třeba za 4, za 5 stovek, to je střelovek. Jo, a tenkrát, když jsem to ještě četl a koupil bych si to jako nějakou, teda novinku nemůžu říct, ale tak to prostě nebylo. Tak já už jenom rychlosti protáhnu tady, jak co tam vidíme. Půlnoční lupič. To jsem čekal, že bude podobně jako Krvavý moře. Příběh nějakýho lupiče, který prochází městem. To městem si byl prvních 30 odkazů, pak si vlezl do dungeonu a byla to městská dungeonovka. Nude. Propasti zlá, nebo jaký válečík, ne, otroci propasti. To byla hra, kde byla jedna jediná cesta, ale ta byla ještě tak strašně naspecifikovaná, že ty si musel jít něco jako tam, zpátky, něco udělat tam znovu a ano, už se dalo se to opustit, kdykoliv třeba, když jsi šel tam, tak už si domů mohl pokračovat. Ale ne, ty se tam musel otočit z nějakého důvodu, naprosto nesmyslného. Nevysvětlitelně, ta postava se tam nesměla chovat logicky, postava se tam musela chovat tak, aby splnila chovat, ale ne logicky. A pak bych vypítnul už jenom upírovou hrobku, která je pro všechny lidi, co mají rádi Castlevány, tak to je tam Castlevány v gamebooku. Opravdu, že povedená. Že tu můžu vřele doporučit, ta se prostě tak povedla. A tu mě odkázal Sakuhen. Tak to jako zní to dobře. Já si udělám i, že v průběhu roku 2021 si pár takhle těch gamebooků pořídím nebo seženu, třeba i v elektronické podobě a můžeme si to zahrát tady na streamu, zazpomínat si, jaké to bylo. Jak koukám, tak potom vyšlo ještě docela velká hodně moc gamebooků, které nevyšly tady v Čechách a i hodně gamebooků, které vyšly tady v Čechách a které naprosto jsem minul, už to bylo mimo to, kdy jsem si je kupoval a od roku 2000 do roku 2007 tady ještě vycházely. To byly český verze, to takhle, rozhodně to nepoužívalo jejich systém. Negard Group byla, do českých těch, takhle, oni totiž vycházeli pod Perzem, taky se stejnou značkou a tak dále. Jenom tam bylo napsáno tenkrát, myslím, že Second Age nebo něco podobného, že to bylo fakt fantasy Second Age, nebo tak nějak si to označili. Proč? No, jo. Mělo to značko. No. A když se takhle bavíme o gamebookích, tak já jsem třeba zjistil, že jedna moje kolegyně v práci, tak je taky taková fantazačka. A ta mi řekla, že tady v Čechách začínala v 89. tím, že si přečetla malý gamebook Na rozkaz krále. Což byl takovej napůl komiksovej český gamebook, myslím, že o 150 odkazech. Dneska to asi seženete docela těžko. Možná někde na Aukru, za nějaký větší peníz. Kreslila to ta, co kreslila Čtyři lístek. Vyšlo to v 89. Prej to bylo dobrý, já jsem tady to nikdy nezaznamenal. Mimo to Fighting Fantasy a Lone Wolfa, tak jsem nikdy nezabrousil do nějakých jiných vod, jiných gamebooků. Ale ty si, Matěj, říkal, že znáš nějaké příklady tady z českých luhů a hájů. Tak vynecháme tadyhle Negard Group, kteří opravdu byli jakoby přesně na 14 dílů, ty příběhy byly všechny ze stejného světa, ale každé knize se dal někoho jiného.
byť dva hrdinové se teda vrátili. Oba dva takový typický přesně ty dobrodruzy, tak ty si každý dali jako dvě knihy. A vlastně třeji ještě potom ten druhý si taky dal ještě druhou knížku. Takže řekněme, že v těch 14 knihách hrálo dohromady nějakých 11 dobrodruhů nebo 11 nějakých hrdinů, kteří ale bylo super, že se i potkávali v jiných knihách a rozhodně byli i charakterově jiný, atmosférou trochu jiný, takže bylo poznat, když si hrál za někoho a když si hrál za někoho jinýho. Psali to teda dva autoři, Zbyněk Dach, který to psal takový tradičnějším způsobem. U něj ten hrdina byl prostě vždycky nějaký typický hrdina, když to řeknu, typický se svalou s mečem. A pak druhý psal Václav Krok, který to naopak psal stylem, že každý byl jako něčem unikátní, nějaký výjimečný, měl nějaký zvláštní schopnosti navíc nebo jiný pravidla. A řeknu to takhle, Dach si celou dobu držel fakt jako standard vysoký úrovně, ale Krok napsal jako, bych řekl, jedno z těch nejlepších vůbec, ale zároveň jeho byly většinou horší nebo slabší, protože působili překombinovaně právě tím, jak se tam vždycky snažil do toho něco za každou cenu vecpat. A hra, od který jsem čekal nejvíc, protože on od třetího dílu si tam něco připravoval a pak to bylo znovu zmínit v 7., 8., 9. a snad i v 6., tak prostě v 10. díle nebo v 11. konečně jako to mělo přijít, to přišlo. Já jsem se celou dobu tam prostě byla postava trpaslíka, na kterého jsem se fakt těšil, že jako za něj budu konečně hrát. A zase ne. Zase místo toho dostaneš nějakýho novýma z horní dolní, který ho prostě tenhle ten týpek vyhrával od někud a jenom proto, že má na prdeli znamínko velikostí kakaového dolaru, opět tady to je teda nějaký kladívko, tak seš potomek nějakýho rodu a hurá, jdeš na dobrodružství. No já jsem nadával úplně strašně už jenom tou premisou. Ale druhá věc, na kterou jsem se těšil jsem se, že to bude procházení toho starého trpasličího města, protože zase na to si to celou dobu připravoval. Místo toho to bylo o tom, že si se to volal někde po horách, naháděl si ostatní klany a poslední tři odkazy byly v tom trpasličím městě, což byla jenom velká bitva proti démonu. A tak, nic jiného. Já jsem prskal úplně skutečně. Mně to přišlo jako strašně zabitý potenciál. Někomu jinému to tak asi nemuselo přijít, jako Bimbuk to nebylo asi nejhorší, ale já už jsem do toho šel se špatnou náladu, takže celkový dojem nic moc. Vynecháme teda ale tuhletu sérii, která, jak říkám, má svý absolutní top, ale má i jako pár takových jako pár špatných, nebo spíš slabší. Tak si myslím třeba za sebe, nebo vím, že teda vytáhnul Bimbuk známý pro mnoho lidí Honorikovi, který napsal Vládě Chvátil a nese se to přesně v duchu jeho humoru. Takový, co si mezi pohádkou a parodií. Je to 1041 odkazů a odkaz 1041 končí špatně a neexistuje na něj žádný napojení. Tady tam zcela záměrně jenom jako spousta lidí prostě si otočí a přečte si poslední odkaz, tak tady dostanou rovnou umřel se v boji proti mutantovi. Ještě jako nějaký docela dlouhý popis, taková epická scéna a bitva a všechno. A prostě několik men zmíněný. A na ten odkaz se vůbec nedá dostat, ten tam je prostě jenom jako fuck you. Jinak to má celý opravdu atmosféru někde mezi českýma pohádkama a takovou trošku jako parodii, ale v hezkým udržovaném stylu. S tím, že tam jsou i těžší hry nebo těžší části a není zas tak nemožný tam chcípnout, ale je pravda, že byla jedna z těch her, co jsem dohrál na poprvé a to jsem poctivě házel. Ale jsou tam místa, kde jako, když jdeš blbě nebo když máš špatně kostky, tak to nedopadne dobře. Dobrá, a když ještě tady se zeptám chatu, jaký byly vaše oblíbené gamebooky, na čem jste strávili nějaké to dětství, nebo pozdní mládí? A dělali jste taky, hráli jste to, jak by jsem to řekl, jestli jste to hráli upřímně? Kostkama nebo bez. A nebo jste dělali takový to, já si to savenu a měli tam takhle těch všech 10 prstů na různých odkazech, na různých stránkách za to a jo, počká, takže tady to je špatně, tak se musím vrátit na, ježišmarja, kde to bylo, kde je můj save point?
Jinak existují i další gamebooky a i komiksové gamebooky, se kterými nemám nějakou moc zkušenost. Minimálně když se kouknete, tak třeba tady používám Fantasy obchod, ze kterého si často objednávám něco. Toto není placená inzerce, to mě prostě napadlo. Tak jo, teď tady nevidím, co jsem to. Minimálně, hele, tady jsem našel to. Appointment with Fear. Je to najdi smrt anglicky. Čekat knihy podle žánru, gamebooky, chci gamebooky. Protože mě na to navedla právě ta kolegyně z práce, která říkala, že to teď kupuje nějakému, že to kupuje k Vánocům pro svého syna, který je teď nějak tak skoro ve škole, v první třídě nebo v první třídě. Ten rytíř temného slunce, ne? Jo, to je něco takovýho, ne? Nebo nějaký ten... To je jako tlustá knížka, opravdu, hele, 5 čísel a velmi, velmi dobře vypsaná. Zalekové dobrodružství, to je první díl v dvoudílné série, kdy ten druhý díl nikdy nevyšel. A myslím si, že je to škoda, protože atmosféra toho prvního dílu byla úplně úžasná. Pak existuje velice jako slavný gamebook, který on se jmenoval Zalekové dobrodružství zlodů hra, který se pohybuje mezi hrozným průšvihem a perfektní hrou, protože tam je celkem jako pěkný začátek, kdy se prolízá to dobrodružství, ne, jméno, sorry, to Zalekové dobrodružství zlodů hra. To druhý bylo ve službách krále Reginalda do hradu Goblin, omlouvám se. Tam byl jako tam první, že tam začátek byl skvělej, protože to byla tý prolizání hradu, který byl opravdu opuštěný, takže ti tam napadly tak maximálně divoký zvířata nebo popeláci z nevysvětnutýho popela. I demonci mají. Tak to byla jedna. Pak si našel ale tu cestu do těch koblivních jeskyní, tam si vlez a následoval asi 15 odkazů s nápis, nebo 15 míst, kde to vždycky bylo cvak. Otoč na odkaz. Točil si na odkaz. Ze zdi na tebe vyletělo x šipek, hoď si tolikrát na obranu, otoč, půjdeš dál nebo doprava, pokračuješ dál, takže jdeš třeba doleva. Cvak, ze zdi na tebe, cvak, otoč na odkaz, otočil si, ze zdi na tebe vyletělo x šipek a to tam bylo za sebou asi 10krát. Znám lidi, kteří to kvůli téhle části přestali hrát. Já jsem to přetrpěl, dostal jsem se na konec a odtamtad ten gamebook se stal jako opravdu hustý. Naprosto výborný a hlavně s atmosférou, že by se byla krájet na několika místech střídavě. Jako, byly tam nějaké odlehčení, bylo tam zajímavé, hlavně tam byl zajímavý příběh, ale bylo tam fakt místo, které bylo jako temný jak prase. A výborně podaný, a byly tam dva konce, kde prostě to bylo jenom mohru postrovit na 3, až 4, až 6, s tím, že ten lepší byl méně zajímavý. Že mi přišel lepší ten, který jako ve výsledku dal, že se to nepovedlo úplně na 100%. Tak jo, ten to... mi přišel jako zajímavější a vyšlapanější a otvíral hlavně další možnosti jako nějaký hry. Jako jo, to... No. Já jsem rád, že tady ta věc je něco, co je svým způsobem ještě naživu mezi fanoušky, dá se to sehnat. Tady Fanator říká, že jeho oblíbený gamebook je Katerské bratrstvo, který hrál mnohokrát. A že ho ještě bavilo Město zlodějů, Talisman smrti je v bažinách škorpionů. No, ale nedívej se, že fan jeho bavilo to Katerské bratrstvo, protože to je přesně to, co jemu vyhovovalo. To je, jak jsem já říkal, myslím, ta federální detektivka. No, já osobně teda to Katerské bratrstvo mi přišlo zajímavý, ale trošičko moc nudný na mě. Město zlodějů, to vím, že jsem hrál několikrát, to mě bavilo a tak jako ty jsem se nesnažil nikdy nic překprogramovat do textové hry. A Phantom ulice asi jako dobrý nápad. Jinak určitě to byla jedna, a díky Fanature, že jsi to zmínil. Na začátku jsem tak nějak neřekl, že v té době totiž, kdy začaly gamebooky, to bylo ten začátek 80. let, tak taky letěly, poněvadž nebylo jakoby nic moc cirka, tak textové adventury na těch výpočetních strojích, co tenkrát byly.
Typy nevím. Tady v tom jsem strašně blbej. A jako pomohlo to prostě ten... No díky. ZX Spectrum, Amiga, tady ty věci. Tak tady ten, ta kombinace všeho toho, že najednou byly populární tyhle ty hry, bylo populární D&Dčko, bylo populární wargaming. Z USA se to přesunulo do Evropy, tak strašně moc to všemu tady tomu pomohlo těm gamebookům. Mělo to strašný úspěch. Jak jsem říkal, 100 000 kopií se prodalo jenom prvního dílu Lone Wolfa. 20 milionů výtisků se prodalo Fighting Fantasy. A bylo to velký. Potom to sice trošičku ke konci 80. let spadlo, ale na začátku 90. let zase přišel boom, kdy se o to projevil zájem. Ale projevil se o to zájem jenom díky tomu, že padla opona a najednou Východ říkal: "Ha, novinky, co tady máte, Západe? To je knížka. A my ji můžeme hrát. A my jsme tam hrdinové. Waha!" Takže díky tomu prostě opona padla. Na Východě tady ty knihy byly strašně populární. Co jsem slyšel, tak prej Fighting Fantasy byly velice, ale velice populární v Bulharsku. A... No, je to prostě fenomén, který bude mít vždycky v srdci. A já doufám, že to přežije i do dalších let, aby jsme budoucím generacím nemuseli o tom vyprávět jenom jako o nějakým mrtvým žánru, o tom, co jsme zažili jako děti. Jak říkal Matěj, tak Lone Wolf existuje jako počítačová hra, jsou i nějaký gamebooky převedený do elektronické podoby, Fighting Fantasy, tak na Androidu a nejspíše iOS, tak existuje, tak si to můžete tam stáhnout, tam to bohužel je za peníze, nějaká stovka přes stovku za knihu, a jinak Lone Wolfa, jak to bylo, Projekt Aon. Prostě všechny... Ale dá se třeba i na Google Play najít jakoby jedna, která v sobě obsahuje, myslím, že první 12 knížek aplikace. Takže jako, ten se zrovna schání strašně snadno v angličtině. Jo, no to... Ano, většina tady těch věcí potom na těch mobilech a tak také v angličtině. Takže to některé fanoušky nebo některé možné čitatele může odradit. Ale když si zajdete do nějakého tamního bazaru na knihy, jak se tomu říká? Matěj, pomoc. Antikvariát, do antikvariátu, když si... Díky drštičko, antikvariát. Když si zajdete do antikvariátu, tak tam určitě něco najdete na aukru. Je toho spousta. Já se asi i... Ne asi, ale určitě. Já se to napíšu do poznámek. A ke gamebookům se vrátím v průběhu roku. Něco si i tady zahraju, protože je to věc, která má dle mě cenu nějak šířit mezi ostatní. A i kdyby si to pustilo 5 lidí, no dobrá, nebudu přehánět, 3 lidi, tak to pro mě bude velký úspěch. Tak já nevím, jestli chceš ještě něco říct, nějakou vlastní zkušenost, něco co, nějaké moudro, Mati? Já myslím, že ne. Jenom spíš do budoucna taková myšlenka, kolik lidí, co vy jste někdy hráli nebo zkoušeli gamebook, kolikrát jste si zkusili napsat nějaký vlastní, byť třeba jenom krátký post po odkazech nebo něco podobného. Ale to už je, já říkám, to už je na samotnou dlouhou debatu, takže... Jo, no, já jsem to zkoušel. Myslím, že jsem napsal... Myslím, že jsem napsal dohromady nějakých 10 odkazů, který se nějak cyklili. A potom jsem zjistil, že... Jsi lepší. A jak tady drštička píše, to je, že to zkoušel si každý puberčák.
Ano, to je to. Počkej, tady ještě Fana Torinco psal, že legendární je textová hra Indiana Jones na Václavském náměstí. Česká textová hra, která se dostala do světa, anebo Indiana Jones a chrám zkázy, který naprogramoval František Fuka, a protože ten film včera nikdo nikdy neviděl, tak si příběh kompletně vymyslel. Okay, to jsou vtipné věci. Pokud se Fanatorovi podaří získat více nějakých takových vtipných věciček, tak o to může být třeba taky nějaký vtipný streameček. Teď budem dělat, jak navrhoval Fany, že budem někdy dělat ty obskurní herní systémy, jak můžeme udělat něco podobného. No, ano, ano, jako, ale za mě má o tomhle mluvit cenu. Hlavně to je něco, co nás bavilo a doufám, že je vidět, že nás to bavilo, že do toho dáváme nějakou tu energii, nějaký to srdíčko, jak se říká ve fotbale, nebo tam je možná jiný termín, nevím. Nekoukám na fotbal. Pořád vycházejí, pořád se kupují. Jakože se vycházejí nový, opravdu úplně nový. Čekám, že dokonce existuje člověk, který už v tuhle chvíli je OK internetově a v samizdatu, ale prodává a je to dlouhá série a jeden můj kamarád tady na severu už napsal 4 díly, kdy první dvě jsou nějaký fantasy, třetí je post-apo, to se dokonce jmenuje Nářek mrtvého světa. Má ten měl velký úspěch. A poslední, a je tam ten palet jako hodně cítit, a poslední díl, nebo poslední to, tak teď si nepamatuju, jak se to jmenovalo, ale to bylo GTAčko, jak vyšitý, možná lehce střihlý mafii a teda s hodně mizerným koncem, míněno ne jako špatně napsaným, ale naopak tak moc dobře napsaným a špatným. OK, tak... Dobrá, tak hele, Matěj, já myslím, že jsme to zvládli úplně skvěle. Jako nějakou hodinu 45 minut. Bez přípravy, z patra. Jo, to naše impro. To bylo to tak, já budu poznat, no. Ale dobrá, tak nikdo nemůže být skvělej. Já mám takový pocit, že minimálně lidi na streaming se koukají kvůli tomu, že to je, že to není bez chyby, tak jako YouTubeová videa. A... Já to tady asi dneska ukončím. To vás. No, už se tak trošičku... Náhodil. Jo, no, tak vidíte, musíme to ukončit, poněvadž Matějova žena už tam stojí s válečkem. A už říká, jdi pryč od toho počítače. A tak já ti moc děkuju za dnešní takový zaspomínání, za ten návrat do 90. let, A je čas otočit na odkaz 400? Já taky děkuju. Bylo to velice příjemné pokecání a hlavně i vzpomínky právě že na některé ty starší gamebooky. A ve skutečnosti i pár informací, které jsem nevěděl, takže za mě super. Díky moc, Niku. Jo, já děkuju. Děkuju všem, kteří tady na to